Každý dokument psaný ve Wordu bývá většinou očíslován. Jak si správně očíslovat stránky, tak to se naučíte v následujícím videu. Jedná se o takzvané vložení čísla stránek, které nalezneme na pásu karet vložení, které se ní otevřeme. A zde záhlaví a zápatí. A máme zde tlačítko číslo stránky, které si otevřeme. Máme na výběr hlavní okraj stránky, kde si můžete vybrat, jestli vlevo, prostřed vpravo zarovnání, jiné další způsoby. Nabídka je vysoká. Nebo také dolní okraj stránky, to platí to samé. Okraje stránky po levé či po pravé straně a aktuální umístění. Je pouze na vás, co si zvolíte. Nejběžnější bývá dolní okraj stránky vpravo, dole tedy. Tím se nám sem do zápatí vložilo číslo stránky a automaticky se budou číslovat všechny následující stránky.